Takže čus lidi, vítejte u mého prvního videa. Dneska to bude z Opa Minimalismu na serveru Game Team. A můžeme jít na to. Jo, nejdřív si asi uděláme full iron. Si určitě. Doufám, že to video to bude divný, ale doufám, že ne až tak tolik. Takže je to moje první. A teď doufám, že se nám páčí. Jo, dobrý. Tak, nevím no. Určitě budu si těžit 29 ironů je na sekerku. Jinak Game Team serveru IPčko serveru bylo v popisku. Je to celkem jako, je to dobrý server, čistý, jsou tady super lidi. Klidně si přijďte zahrát. Můžete mě tady taky potkat. A napište mi do komentářů, jestli byste chtěli, abych si stáhnul nějaký módy nebo minimapku, damage indicator nebo něco takového. OK, dáme si to do pece. Jinak se když tak omlouvám, když už do nějaký lagy, protože mi to tam blbne počítač. Jo, jinak enchantovat budu normálně na 15. Ale nevím jestli meč nebo printer meč. Jestli ten meč, budem vypadat tam. Jinak se omlouvám, asi nebude to nějaký skill profi PvP nebo něco takového. Takže tak. Už mám aspoň na meč. Jo. Super. Ježiš, co dělám tu. Když tak u nějakých jiných nebo dalších videí z téhle minihry bych možná používal nějakého hosta. A to se nechte ještě překvapit. Tady jdeme enchantovat. Tak, třeba sharpness trojky. Jo. Super. Musí vždycky čáp. Může dvě. Why not? Tak to není nejlepší teda. Já si asi půjdu krumpa udělat a si natěžím na emeraldech nějakou 15, jak mám na enchant. Do té, já nevím, druhé fáze a ještě nějaký minuty, ještě bych dostal base a pak hnedka bych šel nabíhat. Aspoň někoho vykylit v těch dolech, protože hodně málo lidí to stihne do druhé fáze mít full iron, takže to by možná až vyšlo. Kdyby mě padla nějaká ta sharpness nebo něco. Jo, za minutu a půl bude druhá fáze. A já bych to asi střihnul, ale když bude ta druhá fáze, tak to vám ozvu. Jo, tak jo. Čau. Jo, teď jsem zpátky. Už bude za chvilku druhá fáze. Jo, 40 jsou tam. Že to tam stříhlo nějak divně, takže by tam byl asi vypad, tak nevím co, ale to nevadí, doufám teda, pro vás. Potom mi když tak napište, jestli mám mluvit víc nahlas, nebo méně mluvit, nebo si to víc zesloupe. A za 5 sekund druhá fáze, pohoda. Skoro full iron. Jo, protože jsme ještě ozvu. Když tak mě ještě napište do komentáře, co si mám třeba příště zahrát nebo něco. Co vás baví za minihry, co bych měla natáčet. Nevím. No comment. Tak.
Jo, já si dělám si určitě. Budeme tam vyrašovat ty doly červené. Jinak hrajeme mapu Dragons, to jste si asi už všimli, ty bystrý. A je to jenom na 2 týmy, takže jako jen tak pro zábavu si to dá hrát. Ale no ten perk nic nevidí. Ale to sharpness to by mohlo být nějaká. No to je smutný. Já 15 level, super. To si uděláme ketěta, máme nikdo nekouká. Meč, jestli. To? Jo, ono mi to nedá, nebo ty, A ty shadow. To je vyrašla blbě. Ty dopadě. Pokud nebudou lagy. Já třeba jako teďka. Jinak nebudu natáčet jenom Minecraft, ale prostě první video mě to jako vážně? Abych to nepověděl, budu natáčet i jiné hry, já nevím co, třeba TF nebo co ještě bych mohl natáčet. To mi napište. Ok, asi jdeme teda, co si vemu skvělka. Omlouvám se, že to vydržuje. Tam naházím, leze nemám žádný, takže to je v pohodě. Ježíš, takový uklid, vážně. Čekaj, krásně. Fire. Tak jo, jdeme na to. Tady tady si někdo... Já taky se nechám. Tady hodím to si tady nechám. Není to tady, si se odpal, nebo nevím. Strašně to zdrží, já vím. Teď to. OK, jdeme na to. Jo, už je tady. Ježíš, to jsou skvělé. Jinak se omlouvám za moji myš. Protože klikám jak brusle. Asi OK, to Lemra si pozná, no. Určitě to budu ještě pořádně jakože nahrávat. Tak já plánuji asi takové udělat si full dia, rašovat budu a udělám si asi Stranger spíš, to bude lepší. Doufám. Takže budeme asi si určitě těžit iron, protože nevím, co jiného ještě. Jo, asi jsem se mezi Minecraft, ale to je jedno. Chestplate máme, takže ty počty. Něco jsme 20 ironu. Super je to, že si ještě aspoň udělám ty levely. Určitě. OK. Anti-cheat. No, tak to neberte. Já jste si asi všimli, že jsem strašně skrbý, že jo. To tady to mohlo být. Ostatně. No, ty si to vem.
Tak jo, těžit goldy musíme, ať to nutně, nebo ne? Ten když rovnou na dia, a ty goldy můžu se vysrat. Teoreticky. Nevím. Jo, poraďte mi. Goldy nebo dia, nebo oboje. No nevím, no. Doufám, že se mi to nějak nepodělá, to natáčení a plánování video, tak jak hra. A tu minitop si asi určitě budu stahovat. Doufám, že se vám video bude líbit. Jo, jasně. OK. Já to pojdu Sharpness teďka, když jako Sharpness teďka by mě nevadila, ale stačí. Jo, Kdyby tam nebylo napsáno to Fire, tak to beru. Jen to. Dlouho jsem mohl nehrál, takže to proto to takhle nedržím. Takže to se omlouvám a... Počkej. Já nevím. Si enchantnu helmu a půjdu na Diamond, asi určitě. Co jsem zač? No. Aspoň ten projector, kde tam jde. Já se vám omlouvám, velmi to spadlo. To je strašně super, no, ale věci už jde žádný. Já tam jdu na někoho skočit, jdu tam těžit diamanty. Jo, to je super, no, to je. OK. Mám si vzít. Já si dám potom minera na těžím schody a tak potom. To si jo, no. Doufám, že tam někoho aspoň zabijí, kdo má diamanty. A omlouvám se za to lagi. Dia? No, já si vezmu toho linera. Jo, tak neber to Sharpness trojku. Why not? Jestli se mohli všimnout, že na ty enchanty jako vůbec štěstí nemám. Jednou jsem měl, to mě padlo, protože tady mají trošku divný enchanty. Třeba to může padnout tam, Sharpness 5, normálně. Že to ani byste jí spojovali. Všichni je tam jako dobrý. Když vám to padne třeba na diamond, takže se určitě vyplatí. Ale tady potřebuji dřevo. Je tady nějaký. Další. Tam je. Tak. OK. Dám si do tímto. Takže to udělá potom. Jo, přece než na to utíkal, ale 4, takže já si za chvilku budu vracovat, nebo já nevím, ten vůbec nevím, jestli tady dají pouč, asi ještě chvíli zpátky. Ale doufám, že to snad vyhráme, protože já jsem to tady totálně úplně prosral. A udělám si klidně víc těch diamantů, protože na ty enchanty to bude určitě dobrý.
Pojď. Just one. Ok, foldia. Nabíhá roka. Nechci nějaké negaci, ne. Opravdu ne. A my nemáme jídlo. To je super, no. Dobrý vědět. Jinak je tady strašně dobrá výhoda na této mapě, že tady strašně moc diamantů. Doporučuji si ji zahrát. Ok, asi jdeme do bejsky. Si určitě sakra. Jo, a to prdele. Chyba se klauru. Nezabije. Či já nechci být nějak zbavený, ale jako tu enchant dia, tak nevím. Je to prdele. No, super. Ne, nebudu rageovat, vážený. Ty na ten první díl, ne. Pak jako možná, ale spíš ne. Já doufám. To bude za 5 minut rage quit. No, to nebude ani, už jsem určitě reflexit. Máš pocit? No. Okay. Yes, já tož. Já nevím. Kdybych zabil nějakého foldia, tak by to bylo úplně super, ale ne, to by to bylo. Jo, díky za Iron Chrome. Nevím jméno, sorry. Nevím, jak bude tady to video dlouhý, takže kdyby bylo nějak potřebně dlouhý, tak to se stříhám. Nebo oni tam budou určitě stříhat, ale zase tak, aby to nějak vypadalo, nebude to stříhat hodně. To robí. Pohodě. Já nebudu ti to využívat. I když diamanty tam vypadaly lákavě a ty umřeš, prosím, ne? A máme bose, strančku, že by jsme to mohli trošku poškrádnout. Nevím, no s Majmerem, ale pojďme. Vypadni. Hezky, vypadne. Hezky. Moje hoši, moje. Tak jdeme. Nevím, co jsme za věci, ale doufám, že něco dobrýho. A omlouvám se zase za ty lagy, protože to je strašný. To je super, že máme věci aspoň. Si neprotuším. No, nejsou nejlepší, ale tak jako nebudu si stěžovat, že je to jako tak. Fáze, ne. Čtvrtá to ten začal, takže nebo si to je až pátý, já někdo to trefil. Ale jo. Filmu aspoň protection jedničku doufám. My máme jo, proto jsme jim tak dali. Super. Nevím, jestli je ten efekt přijde, ale to stejně dobře, to mám stejně jenom na chvilku. A dík. Nebo zpátky. Já to nevím, co jsme, jo, tak, ok, dobrý. Iron se vždycky hodí. Quiz, dobrý jsem ty vole.
Ono to je jedno, ty si jedno. No, to je. A tak, nebylo trošku říct. Jak je to vyhodila do dobu. Suka a... Někdo tady je? Nebo co? No, si nechci. Je to těžký po té minimapy, no. Nevidíte, kde jde. Nevím, no, teď aspoň někdo zaví na střed. Doufám, že někdo zaví. Doufám hodně, no. Nebo na vstřípnu, jak nevím, co mám vůbec, teda. Protože mě toho, to je strašně super. Jo, tohle ten by mohl mít, to si stáhnu, protože jsem to, ještě tam byl jeden full dia za ním. Že jo? Jo, je to, ne, to není full dia. Ty vyšly, ale ty vole, taková baletka. Viděli jste to? Ten si to udělal helmou. Taková baletka. Tak to se žije hacker, jo? To nebyl. Tak jo. To taky, hele, nějaký to. Neříkám, že jsem tu nějaký znalec, ale si běží a dělá tady to, no, nevím. Okay. Hezký. Dobře. To tak mě, jdeme tam náročně. Jdeme tam utíct, tady. Počíte ten hacker, ne? Ne, to ne, okay. Jen to dělá. Já se omlouvám za ty lagy. Vím, že se omlouvám pořád. Omlouvám se, že se spadlo. Ale nenápadně, že? Čau. No, spolu nenápadně. Ježiš. Čau. Jen průchod. V pohodě. Záru. Praví se. Říkám mu, pojď pěkně. Ale Pikachu nějaký Pikachu. Teď jsem si málem zhodil meč. Super, no. Hezky, pojďte na ně. Jdeme na ně. Pojďte. Jdeme. No, nikdo nejde. Jo, to vypnu. To je easy, takže já. Nikdo jde. Víte, vypnu. A, trošku jsem to ještě odehrál, takže je to lepší ohledně. Jo, motik, to mě se zničil. Jako ten nová věc zbraň motika. Pojďte ke mně takhle. Dovolím mít motika. Tak to není hodně, to není dobrý. To není vůbec dobrý. Já vstřípnu, super. No, super. Až jo. Ale jako trošku jsme tam pobili, no. Takže to. Že mám nějaký ty věci doma. Ještě si udělám. Jo. Zpátky. Jo, dobře. Tak můžeme to si zase na střed. Ale jak tam pláč? Nemám. Píšíte. No, krásně. Gear palety.
for free. Jo, a redka do... OK. To prostě se nedá, kdyby chcít, no. A to mám taky. OK. Tak dobrý. Hezký se nabíhá, hezký se nabíhá. Hezký, super, hezký se vytrvál, ano. Jsi chcípnu, to nevadí. Jdi do tebe. Já jdu po nich, koho nemůžu. Jdeš ho nahoře? Ne? Jdeme po nich, ne? Někdy nemají věci. Ježiš, ale mraky. Si na ně zkusím to. Zkusím zapnout double click. Tak to se jde. No a moc nevím, že to neumím prostě. To mě nikde nekapne, že? Double click. Hej, ale tak ten má Protection 4, ne? Aspoň do něj jdeme 2 foldy a on pořád žije, nebo má nějaký regen, nebo co. Ty co? Já nevím. Musí. Hej, ty seš co, prostě. Jsi zvlášť, ty vole. Zmaržíme. Já mám jednu hádku a on do mě nikdy nesvětlí. Aha. Nebo jsem měl jeden si spíš. Jde. Jo, ok, tak jsme teď trošku postupili. To není moc dobrý, protože podle mě nás více zabíjá. Hezky. A další. A jde. No, nebo taky ne, no. Ach jo, tak jo. Doufám, že to, no, teď ten přijde velký straničky, to je super. Ten prohrám. Kdo by nechtěl? Ještě tak sorry. Já se vám omlouvám za střih, co přišli rodiče. Jo a jinak nás tady začali rašovat, je to strašně super, pocit. Je asi takovýhle. Jo, a už nějak snad níže. Já bych je tam mohl naběhnout, snad možná. OK, tak to jsem se ani nespamatoval. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Jo, ty se všimně. OK. On má gepli. Oh. OK. Máme úplně tři prdele všeho, já si to jdu vyměnit. To vyměnit jeden zabil. Dobře, já si vypnu double click. Takže... Takový meč nebo? Aha. OK. Tak. Stránčky. Strán. Region. 2minutový. OK. A krumpáč. Jo, tak to je dobrý. To je trošku dobrý. Já asi. Takže takhle.
To je všechno. No, tak. Je tak může mít. Je trošku tam poškát, nevím. Tady nějaký věc ještě. Je tam poušně. No. Doma, to si jdeme. Okay. To je dva lepší stavu. 15-3. No, to není lepší, jdem na ně. Takže to je... Ten si zapiju. Tak se vyběhnem. To minuta a půl, ok. Jinak Speed je hodně dobrý do PvPčka, takže ten na ně vypiju. To zašli. A asi i na žeru. Já sám se žeru geto. Jdem na ně. Už dostáváte, co? Dostáváte na držku, co? Nejste tak říct, co, no? Co uděláš? Na vás se dělat geto, nemáte šanci, co? Oh yeah. No, dobrý. A jdeme na ně, jo. Co mám strýmčku, dobrý. Ještě můžeme pořád vajskovat. Pojďte všichni. Se vás nebojím. No. Šarpnu zpětky, ale hodí se, no. Krásně. Ne, voda, fuj. Dostávaj. Já taky. Krásně. Jsme jim tam udělali škody. Se vždycky hodí. Jdi do toho. Šárka. Já omlouvám se. Ale, já se trošku stáhnu. A mě došly straničky. Ještě jednu mám. Ok. To není nejlepší a mohl bych si... Ok, sice tam není fire, ale... Proč ne? To si jdu asi uvěřit, nebo... Ještě chvilku budu bojovat. Takže pozorně bych měl dávat na beránu. A on by mě taky mohl dávat, to jsem taky... To na zále. Jenom si říkal, sakra. Trošku stáhnu. Trošku hodně si stáhnu. Jo, ok, dobré, do mě telefon. Nějaký věci si uvažujem. Jak musíte uznat, protože se celkem povedlo. Teda, doufám. A nevím, jak se s toho mám udělat sérii. Ok, jo, to bych se mohl si opravit, ale... Ne, není potřeba. Co ještě bych nemohl dát? Jednu spípku si tam dám. Co tam můžu ještě dát? To je všechno. Možná si tam dám cukírku. To je všechno. No, když jsem to tam byla dát. Ještě bych se mohl vybourat na ty věci. A trošku mě docházejí lidi. Nebyla to nějak další. Umře, konec. Jo. Jo, asi jsme umřeli. Asi jsme umřeli, jestli odpřižeme. Tady to už vůbec nemám šanci uhrát. Myslím, že by to někdo. Asi. Díky. Si tam doběhnu pro tu šklasku. Teda doufám. Aha, to se ne. Tisku to můžeme? Ne? Tak jo, já vám děkuji, že jste se dívali. A u dalšího videa. Čau.